Bratři, jako ve snu, neočekávaně, staly se s námi nesmírné změny. Včera byli jsme ještě děcka pod neobmezenou ochranou policie, cenzury a našich magistrátů. Dneska jsme svobodní mužové. Včera nám ještě onen těžký zámek neobmezené vlády zavíral ústa a nemilosrdné pero cenzorovo zabraňovalo jedním škrtnutím, nejužitečnějším myšlenkám našim průchod do světa, průchod k srdcím našich bratří. Nyní ale můžeme svobodné slovo oustně i písemně hlásati po veškerých končinách staré matičky vlasti, která po nešťastných dvou stoletích konečně dočkala se blaženějších časů. Stará vláda knížete Metrnicha pominula ve Vídni. A tvrdošíný stařec tento, který zastaralým tmimilovným systémem svým velikou část Evropy zdržoval od pokroku a císařství rakouské málem by byl již do propasti nešťastně zavedl, tvrdošíný stařec tento viděl vlastníma očima vzbouřenou výdeň. Viděl pohnutí v celé říši a uslyšel z úst mocnáře našeho slova Konstituce svoboda slova kouzelná, před kterými uprchnouti musela stará středověká vláda knížete Metrnicha. Slova dobročiná, s kterými zlomena jest moc byrokracie. A i ty starý bílý český lve, povzneseš hrdě hřívu svou. A ty, naše voná lípo slovanská, rozložíš svobodná ramena kmenů svých po veškerých vlastech. Mnohý je muž vzbouřené, zlé svědomí povídá, že usiloval o zrušení slávy tvé, ty náš český lve. S vyděšenou myslí táže se nyní sám u sebe, co učiníš. Vrhneš-li se, když tvoje pouta klesla, zuřivě na vrahy své staré s mohutným krvežíznivým řvaním? Bláhovci, špatně znáte ducha lvího. Duch lví královský jest a královská jest jeho mysl i srdce. Statečnost politická. Stálost, vytrvalost a neohroženost politická jsou vlastnosti, které nevyhnutelně národ míti musí. Chceli upevniti svoje práva a svou svobodu. Bohužel ale těchto vlastností ještě pořídku nalézáme. Jak mnohý mezi přáteli svými, a neb někde v hostinci, a nep, jak říkáme, za větrem, až přes příliš zuřivý a radikální člověk svěsí hlavu ohne hřbet a poníží svou mysl, jakmile z ouřady, co činit má, jakmile strana jemu ve smýšlení politickém protivná zvítězí a své odpůrce ustrašovati a pronásledovati počíná jak mnohý jenž v roku 1848 bouřlivým svým radikalismem až všechno děsil, jemuž to tenkrát všeho bylo málo, jemuž se celý svět zdál být neliberální a reakcionářský, jak mnohý pravím ouhlavní radikalista z minulého roku obchází nyní s kloboukem v ruce jako zmoklá slepice v ustavičných ouskostech, aby si někdo nevzpomněl, na jeho loňskou zuřivost. Jaká je asi příčina tohoto tak neobyčejného úkazu? Ovšem jest příčin více. My však zde jen na jednu hlavní poukázati obmýšlíme. Že jsou vůbec lidé beze všeho mravního charakteru, kteří vždy jen s tou stranou drží, která vyhrává kteří se tedy i v loni beze všeho přesvědčení a bezmravního půdu k liberální straně přidali, domýšlejíce se, že musí zvítězit a že pak přitom i oni uloví lec jaký výnosný ouřádek nebo něco tomu podobného. O tom všem, jakožto věci příliš sprosté, obyčejné a mizerné, nechceme ani slov šířiti. Takoví lidé budou dnes sloužiti absolutní vládě za denuncianty a za byřice, a zítra, kdyby se věci obrátili, budou své nejpoctivější spoluobčany věšet na lucerny a připravovat pod gilotinu. Vždy ale budou vyhledávat, bez vší svědomitosti, jen svého špinavého zisku. My však zde jen chceme jednati o poctivých, ale slabých lidech. A o příčině, proč oni jsou nestálí a lehce zastrašitelní ve svém politickém smýšlení, Právě proto, že se jejich smýšlení politické nezakládá na dobře promyšlených a ustálených zásadách, lehce se zaleknou a netroufají si to, co skutečně smýšlí, vždycky tak činem vyznati. Oni mají jen jakousi sváteční politiku mezi přáteli a při sklenici. Ale všude ve skutečném životě jenom všední. Když slunce svítí liberální straně, poletují jako motýlkové v nejpestřejším barevném blesku. Když ale se obzor zahalí mraky a oddaleka bručí vládní hrom, již hned zalézají jako červíkové do svých dírek. Mužové ale, kteří dle pevných zásad smýšlí, kteří si utvořili pevná, nezrušitelná pravidla v politice, přes která nikdy ani nepřekročí, ani nepodlezou, takový dovedou včas přílišné politické bujnosti odporovat přemrštěncům, a nedbají se, že přitom často utrží nezasloužené nadávky, umějí ochladit jejich přílišnou zapálenost a uchránit tím kolikrát je vlast od velikého neštěstí. Za to ale se také nebojí v zarmoucených dobách politické sklíčenosti povznést neohroženě hlasu svého proti škůdcům a nepřátelům svobody. V politice musí každý napřed sám se sebou a se svým svědomím býti urovnán. A přesvědčen, že nic nespravedlivého a nic pro vlast škodlivého nežádá. Pak ale když jednou tohoto přesvědčení nabil, nesmí se také báti a ti toto své přesvědčení jakožto věc dovolenou a poctivou všude a před každým, a buď si to císař sám, vysloviti a zastávat ti. Jen takovým způsobem může opravdu svoboda pravá vzniknout, a pro budoucnost se ustálit.